It's always wonderful to come back to the lively Hungaro Ring. A popular destination this, nice and close to the beautiful city of Budapest, with some exciting racing to boot. Who can forget Michael Schumacher pushing his old teammate Rubens Barrichello up towards the pit wall in 2010, or those great races of 2014 and 2015 as well. 14 corners then for our drivers to navigate at the 2.7-mile Hungaro Ring today. It's 6 lefts and 8 rights around the lap here, with average speeds in the region of 120 miles per hour. Joining me for the Grand Prix once again is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Max Verstappen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one. With that then, let's run through the grid order. Daniel Ricciardo starts from pole position today. And starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Verstappen and McLaren, and Bottas, Hülkenberg, Perez, Hamilton and Pierre Gasly, Ocon, Sainz, Kevin Magnussen and Stroll, Hartley, Leclerc, Fernando Alonso and Roman Grosjean. Sirotkin and Marcus Ericsson rounds off the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Zdravím vás, jsem MT-69 a dneska vás vítám o 12. závodu třetí sezóny mé kariéry, čtvrtý závod Barbar McLarenu. Na okruhu maďarském Hungaroringu. Ale sledujte sami, jak moc je odpotřebený energy store. A ještě jsem se nerozhodl o penalizaci, protože jsem se kvalifikoval takhle vysoko. No, já jsem přemýšlel, jestli jsem penalizaci nebo ne. Takže Ricciardo Vettel byl pak takhle ten. Všechno by mělo být nastavený. Máme si kamírovně víc, sám to můžu. Tady ta se zepadl. Lehčíčku konec, jste pane Okonem. Tak se zdá, že to prostě jedná. Obvykle hodnotu FPS. Závodu. Co si čeká, je možný. Be careful with the front wing, you've taken some minor damage. Okay, that was a big one. Confirm you're okay, please. Is that
Zase! Jak je za mnou Lewis Hamilton? Už jim jedna obrazovka seká. Myslíš, že víc než vám? Ale jsem zase v KPZ. A už mi odval další část předního křídla. Dal ráno special press. What happened? Let me know you're okay. Tak ono bylo rozlučení křídlo. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Všechno bys neměl mít vliv grafika. No. Vesing. Nevím, co se děje. Tak a teď mám před sebou černou obrazovku. Teď nevím, co se děje. Advanced setup. Všechno na úplně nejnižší.
Máte rotační volantu, myslím, že to nechám. Taky nechám. A kloš? Zatím, co se vracím, tak to nevím, co se stalo. Roménu Klosžánovi. Nikdo ho nevidí, on je odstavený, ho. Tady je Stroll, Leclerc, Alonso, Sorokin, Eriksson. Safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Are you all right? Engine off. Engine off. Nejde ani na 24 FPS, cože? VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Boxu. No, skončil si. Strategy complete. See these tires through to the end now. Co nejrychlejší kola. Vlastně už i během tréninku výrazněji, než tak, jak to vidíte vy. A ta viditelnost je příšerná. Some energy harvesting, reduce ERS deployment. I never say.
Mercedes. Zase se zkurval křídlo. Skutečně těsně mezi mnou a Estebanem Okonem. Na ní teďka doráží Kosant. No a mně se to neustále. Už jenom 13, 16
No. Where is he at top? Jak se mu chvít o část mě přijde, když jsem nyní... Ach jo. Ale to se laguje i mě. Zase urvané křídlo. Nevím, co se stalo zase teď. A už je to můj ty vole, ale... Teď se mi kazí. No, nechci si urvat křídlo. Si neurvu nic. Tak ty vole, já už nevím, co s tím. Это ж вон ты. Takže mám výborší úplně. A vědě se říká. Dalším feedbacku. Kama!
Tady se to považuji podle mě se strová. Tady se zvolá. Díky tomu, že nakonec se chtěli vidět. Tady jsme se zasekli všichni tři. Jak já, tak z toho taky Karlos. Já jsem si tady vracel. Šáme teď. Nezále jak byl včas a nezazděte má za svoje. Teď to už je to Lewis Hamilton. Jsem rozhodně také s ním se posledná nebudu.
tak Hamilton pun alihkan ulang. Cuba next kita minum zona. Bapa nak bawa sesuatu Ferrari kiri malu. Kimi Raikkonen. Di diplomatik Hodolok celo závodu. Proč se nějak zjistit, proč se to tak laguje? My asi nestihneme ve safety car, protože je to známé ve hře. Tak mám si play, já už asi... Safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap.
Tam akorát také o X-ko zpátky. Cože? Na blackout, oni vím už dávno. Ale ještě se tam místali z okolo zpátky další baktera, která hra nevyřešila, že se tam bylo motat z okolo zpátky. Už jen poslední dvě kola. A někdo vzal Zubana, vypadl na ruce, hrvotná, který končí. Tady vidíme Maďarsko, takže je úplně... A jsme... Tak to nevím, co se děje. Paní Menopoz vypadá dvě pohodě. Mezí tady řada z Red Bull. Tady je safety car. Na druhém místě se vás tam fakt všichni je Max Verstappen. Tady Fernando Alonso na devátém místě, dva body pro něj.
Fuck. Čtvrtý Valtteri Bottas, pátý Nikol Hülkenberg, šestý Sergio Pérez, sedmý Kvyat, osmý Esteban Ocon, devátý Fernando Alonso, desátý Pierre Gasly, já se podíval z pátého místa na místo jedenácté. Zajímavé Carlos Sainz, Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson, Charles Leclerc, Brandon Hartley, Lance Stroll, Hamilton Raikkonen, Gosling Norris, Nigeli Raikkonen, Chip Kolastraty, Vettel se posunul před Raikkonena, Hülkenberg přes okna Sainze, Magnussen před Lance Strolla. A v týmu bez změny. Rozumím. Ano. No. S tím nemyslím. Nebyla to ničí chyba, nechci nikoho nasrát. Ano, budu se vlaky, budu se na tom se všechno kouknout. Postoj zatím, že se tahle hra úplně rozbíjí. Tak a rozumím. V té rivaliče. Budeme vyhrávat kontent, ale nic vám nepozadí, děkuji, že jste se dívali zatím na sedanou a omlouvám se, že se vám to takhle sekalo.